Ahoj lidi, zdravím. Dneska si ukážeme, jak si ještě jinak můžete uvolnit tu část zatuhlých zad pod lopatkou. Když vás bolí hrudní páteř nebo cítíte, že máte takový jako nepohyblivý zatuhlý záda a hlavně to cítíte na jedné straně a třeba vám to zase vystřeluje i jako do krční páteře a do hlavy, tak tady ten cvik by vám mohl pomoct. A tentokrát na to budete potřebovat buď to kliku od dveří, takže se přesuňte někam, kde se můžete za ruce vlastně pověsit na kliku, anebo si najděte doma něco, o co se prostě můžete opřít, za co se můžete trošku odtlačit. Takže jestli jste si doma našli něco, za co se můžete pověsit, tak teďka v tom dalším postupu, v tom cviku, záleží na tom, jak máte tu věc vysoko. Když to je takhle nízko, jako to mám já, tak zůstaňte v kleku a zkusíme si to zacvičit. A pak vám ještě ukážu variantu, jak to můžete zacvičit, když použijete třeba kliku od dveří. Takže máme něco, za co se chytíme a když nás bolí, řekněme teďka ta levá část pod lopatkou nebo levá část zad, tak se chytneme tou levou rukou tak, aby ve chvíli, kdy se snížím, tak aby se mě dostalo rameno níž, než mám tu ruku. Mám takhle vlastně dlaň dovnitř a snažím se vyvěsit co nejvíc vahou těla za tu paži a cítím, jak mi tady to celý se protahuje a tahne. Někdy je to víc takhle jako blíž k té páteři, někdy zase je to trošičku jinde, takže zkuste se tam zavrtět, najít si tu polohu, kde cítíte, že to je největší protažení. Někdy pomáhá trošku jít jako od toho místa, na kterém visím a pomoct si i trošku pánví a vlastně takhle v tom zůstat, v tom visu. Takže takhle to můžete udělat, když cítíte, že potřebujete protáhnout svaly pod lopatkou. No a pak si ukážeme, jak to jde na ty klice. Takže když použijeme kliku od dveří, já si to tady zkusím na klice od balkónu, tak se zase za tu kliku takhle pověsíme, pokrčíme kolena a vytáhneme celou tu oblast, vytahujeme vlastně tím, že visím celou vahou na té klice a jdu pánví dolů. A můžu zase buď to se posunout směrem dopředu, anebo směrem dozadu. Tak a vydržíme tam chviličku. Dobrý. Doufám, že vám tyhle moje cviky na protažení svalů zad pomohly. Když byste byli někde v přírodě, můžete za pověšení použít strom nebo nějakou větev, lavičku, dětské hřiště, cokoliv prostě, kde se můžete tou rukou trošku vyvěsit a jdete vlastně šikmo, tak jak jsem vám to ukázala. Jestli se vám moje cvičení líbilo, dejte mi like, napište mi klidně do komentářů, jak se vám cvičilo, jestli se vám podařilo si uvolnit ty zatuhlý místa na zádech. A pokud chcete, dejte si odběr, odebírejte moje videa, natáčím pořád další a další, tak aby vás záda nebolela, aby se vám hezky se mnou cvičilo. Mějte se krásně a těším se zase příště. Ahoj!